doplnit, dámy a pánové, že Marpa uvidíte v hlavní roli gala večera X Fight Night 27. prosince, kdy se v ringovém speciálu utká v boxerském utkání proti Rytmusovi. Zápas to bude vypsaný na 6x3 minuty. Profesionální pravidla. Už nyní můžete kupovat lístky na prosincovou O2 arénu na ticketportál.cz. Dámy a pánové, k velké radosti mužského publika vám nyní představíme jediný dámský souboj dnešního večera. Jedná se o duel Mašková Rivarola. Dámy a pánové, vytvořte atmosféru pro tyto sympatické dámy. Jako první přichází Kamila Rivarola! Přichází koření a karty XFN 11, a to ve formě ženského zápasu mezi Sandrou Maškovou a Kamilou Rivarolou. Což bude pro Sandru opravdu tvrdý oříšek, protože Kamila Rivarola je velmi těžká soupeřka ze Švédska, navíc z gymu All Stars Training Center, kde jsou například Alexander Gustafsson nebo Ilir Latifi. Je to velmi, velmi známý tým, dokonce teďka mám pocit, že tam je na soustředění Denise Procházka a připravuje se tam na svůj další zápas na rezinu. Takže už jenom to může potvrdit to, že je to opravdu nejzkušenější evropský tým tady, když nebo ostrovský. Rivarola říká, že jí nikdy nevadilo bojovat na půdě soupeřky, protože už třeba bojovala v Brazílii proti Brazilce, v Anglii proti Angličance a naopak to vnímá jako velkou motivaci a zároveň cítí méně tlaku, protože samozřejmě ten tlak bude na domácí bojovnici, na Sandru Maškovou, mnohem větší. Její poslední zápas a zároveň první profesionální boj proběhl v březnu ve Francii, mimochodem proti Francouzce. Kamila Rivarola vyhrála. No, jinak samozřejmě je nutný podotknout to, že Kamila je šampionkou asociace IMAF v amatérském MMA. Má několik zápasů, nepodařilo se mi přesně dostat přesný počet, ale viděl jsem minimálně 4. Takže uvidíme, jak to bude vypadat. Každopádně objížděla soutěže jako v kickboxu. Už je v tuto chvíli v oktagonu. Což bude velmi pěknou podívanou. Za Českou republikou nyní přivítejte její soupeřku. Sandru Maškovou! Sandra Mašková je připravena konečně vstoupit do O2 areny, protože právě tady měl proběhnout její debut. Nakonec se tak ale nestalo a debut proběhl v Pardubicích, byl úspěšný a dokázala zvítězit, ale vůbec se nevědělo, zdali bude pokračovat v této kariéře MMA nebo nikoli. Je pravda, že s tím mám malinko něco společného, protože tenkrát Sandra byla tak nervózní a jelikož má spoustu zápasů v kickboxu, několik desítek, tak se ptala vlastně, jaký to je v tom. Já říkám, ale je to úplně stejný, je to vlastně, neměl z toho špatný pocit, jenom máš malý rukavice, no a ty rány, teď je to úplně to samý. Tak pak mě trošku vyhlásila, že to tak úplně není, že to samozřejmě bolí jako prase. Malinko mi nadávala, ale vidíme ji znova v oktagonu, tak si myslím, že to je známka toho, že jí to baví a že nám bude předvádět další kvalitní zápasy, takže pojďme se na to těšit. Ona i sama říkala, že když přišla nabídka na to vystoupit v O2 areně, tak jí to také přimělo dále setrvat v MMA, byť tedy se připravuje na výpravu do Číny, kde bude pokračování a nastolené spolupráce odstartované galavečerem Česko versus Čína, což proběhlo tady na Královce, velmi podařený galavečer. Ano, přesně tak a abychom se vrátili k tomuto zápasu, myslím si, že to bude velmi zajímavá podívaná v postoji, si troufám tvrdit, protože Sandra je vítězkou světových her v kickboxu a Kamila v podstatě má za sebou x zápasů v kickboxu taky a mám pocit, že objela několik šampionátů VAKO a dokonce snad jeden vyhrála, takže sleduje, myslím, že to bude velmi, velmi, velmi zajímavá podívaná. Kamila Rivarola chce předvést dobrou show pro fanoušky, ona je hodně agresivní a technická ve svých zápasech, zatímco Sandra Mašková přiznala před zápasem, že je ještě nervóznější než před svým debutem.
No, Sandra dělala hodně dlouho váhu, nedařilo se jí to, měla nějaké své problémy, myslím si, že to je všechno zažehnáno, troufám si tvrdit, že vypadá líp, daleko líp než před dvouma dníma a doufám, že nám to ukáže. Sandra Mašková! V tuto chvíli se tady podíváme na souboj dvou typově velice podobných bojovnic. Jako první za Modrý roh, 29 let, reprezentantka Snake Teamu. Její amatérská bilance zní 4 výhry, žádná porážka. V profesionálním ringu rovněž zatím nenašla přemožitele. Na kontě K1 16 zápasů, z toho 12 výher. Dámy a pánové, reprezentantka Švédska Camilla Rivarola! Její soupeřkou za Červený roh, veleskušená zápasnice K1, vítězka světových her, reprezentantka Tiger Teamu pod trenérem Alojzem Škeříkem a Michalem Hořejším, nikdo jiný než Sandra Medojet Mašková! Respect the rules of the time. By active all the time, nothing more. Crash doors, nothing more. První kolo, first round. Dvě sympatičky proti sobě. Ale je to pravda, krásných sexy bojovnic jsem opravdu tolik neviděl, ale tady musím říct, že obě dvě děvčata jsou velmi krásné. Velmi aktivní je Rivarola hned od začátku. Tak jak to bývá v jejich zápasech. No, už podle toho začátku si myslím, že opravdu budeme sledovat velmi zajímavou podívanou postoji. To byl nepříjemný high kick. Ale Sandra to přebrala a to je velmi zkušená, aby věděla, že tudy cesta nepovede. Je velice nepříjemný, Camilla, jak dělá takové ty trhané pohyby, těžko se to dá přičíst. A Sandra pořád v ústupu. Je vidět, že Sandra je ještě trošičku nervózní a doufám, že to s ním co nejdřív spadne, protože to samozřejmě nevěstí nic dobrýho. Krásně, krásně uhnula tomu celému. To byl nepříjemný round kick. To byla přestřelka. Možná právě touto přestřelkou Sandra Mašková se třásla za sebe onu nervozitu. Potřebovala to. Doufám v to. Pozor na tvrdý zadní úder od Camilly. Zadní overhand má teda strašně tvrdý. Samozřejmě už tam červená ucho do barvy jejího bodíčka. Ale vidět, že Camilla taky dostala nějaký zásah. Nad pravým okem má takovou úděrku. Zatím úděrku. Jsme za půlkou kola a myslím si, že teď přijde to, co nechceme vidět. Sandra je na zemi. Pěkný hod od Rivaroli. Pravá ruka před
Slyšíme rady ze Sandřinýho rohu, aby se nenechala příliš do vítězní polohy. Teď myslím, že má dobrou pozici na to, aby odešla, když tam má tu ruku, nevím, proč to nedělá, asi k tomu má nějaký svůj důvod. A... Dobře. Tohle je každopádně lepší pozice pro Sandru. Sandra tam sice nepříjemně tlačí tím loktem kamele do pusy, ale ta se jde pořád po svým a momentálně teda je ve vítězný. Nepříjemná pozice pro Maškovou. Minuta před náma ještě, to není málo času a už si tam chytáte nad bar, musí si dávat Sandra bacha na tu ruku, mají chycenou. A... Z tohohle Sandra vyleze. I takhle Rivarola vzala záda Maškové a přidala tam pár úderů a znovu hrozí. Pozor na to škrcení. Má to chycený dobře, bohužel. Uvidíme, co na to Sandra. 20 vteřin. Výborně, Sandro. Nádherný obrat a krásný závěr kola. Poslední 10 vteřin odlucháno a Sandra bije. Pozor na bar. Teď měla teda velký štěstí. Už Rivarola nestihne, máme za sebou velice výživné první kolo. Tady byl ten úvodní high kick, který je vidět, že nebyl čistý a zároveň Sandra zakontrolovala zadním hákem, takže nic tak strašného se nedělo. No, tady vidíme, že Sandřiny údery jsou hodně přesnější než Kamiliny. A to by mohlo rozhodnout druhým kole. Tohle je samozřejmě nádherný zápasnický strach. A tam bylo vidět na zemi, že Kamila se jistí. A tahle parádní akce. Ještě to málem trefila Kamilu loktem a trochu si tam škrtla. Druhé kolo, second round. Druhé kolo. Trenér Sandry Aleš Keřík, což je reprezentační trenér kickboxu, tak tam radí Sandře, že už musí přitvrdit do těch úderů rukou. Aby to Kamila taky pocítila, tak snad to přijde. Sandra už přijde, že to z ní malinko spadlo a že by snad dokázala teďka prodat to, co má v sobě. Nádherná kombinace. Jirek zvedák, hák, paráda. Hezký sidekick. Druhou slyšíme rady, že Sandra má i přes ránu. A což samozřejmě má hlavu, tak uvidíme. Kamila mi přijde, že malinko už jako strádá v těch jejich agresivních nástupech. Sandra
Teraz si tam připravuje otočku, tak uvidíme, co z toho bude. Aj. Nepříjemné pro Maškovou. A Rivarola se snaží rychle dostat znovu do výhodné pozice. Podobně jako v prvním kole. Sandra by se měla točit, ale jak je Kamile, a snažit se vylejzat, protože tohle není dobrá pozice pro ní. Zase už jí tam... Nevím, proč se jí takhle tlačí do toho Nordsausu, do té pozice hlavy na tělo. Když tím neukončuje, ale asi ví Kamila, co dělá. Kamila by tam měla naspat to koleno. Koleno mezi ně a otlačovat, snažit se jí otlačit Kamilu. Říkám Kamila, myslím Sandra. Sandra Mašková se snaží vstát, ale místo toho Kamila Rivarola má mount a může přidávat další nepříjemné údery. Sandra je neuvěřitelně ohebná. To jsem dlouho neviděl tohleto. Nádherný přechod. Sandra si musí upravit bodíčko. Ale nádhera je nahoře a tady zase začíná, nebo může zkusit začít další útok. Skandování Medojet v O2 Areně. Ajajaj. Je vidět, že Sandra už je unavená, nezvládá tyhle ty nástupy. Nezvládá to tak reagovat. Tohle bylo nádherný, ale jaj, to je škoda. Minuta do konce druhé části tohoto zápasu. Sandra je trošku vyčerpaná, je vidět, že jí to hodně vzalo na té zemi, ale měla by ukazovat, že má navrch. Tak, musí přesíl, musí. A teď se nehodit, nenechat hodit. A se tři do konce. Sandra tam má krásně zvedlý ty ruce, měla by zkusit nějaký kolena, ty žebra. Odklepáno 10. Zase, stejně jako první kole, ten závěr Maškové. Jsou závěry. Byl opravdu velmi povedený. Je to takové nahoru dolů od Sandry Maškové. To krásně vyrovnaný zápas. Tady vidíme tu tvrdou kombinaci. Direk, zvědák, hák. A direk na cestu. Hele, přímo. Jeden sidekick. Musíme jít předle mě. Rozumíš tomu? Nejvím, kde se na zem. Tam si byla nejlepší. Potřebujeme, ano. Potřebujeme jít ale od spoda. My potřebujeme jít na granáty a ona tě nesmí zaklinčovat. Nádeky. Na té zemi je vidět, že Sandra si většinou těch úderů, včetně loktu, pohlídá a tady ten nádherný kotrmelec. Který vlastně vylezla celý tý složitý situace. Škoda, že do toho. Potřebujeme pozici. Ano, ty vem jí na zem. Vem jí přes tvrdý box do klinče. Měli jsme už několik neobvyklých momentů, ale Mašková nadále zůstává v zápase, tady odkopla svoji soupeřku, takže se rozhodně nezdává. Otázkou je, jak na tom bude s energií ve třetím kole. Uvidíme. Myslím si, že obě holky už jsou vyčerpány. Třetí kolo. Third round. Tak pojďme na to. Oh. Ona si nechtěla podat ruku a zastala teda zadní direk.
si je od spoda, chci tě házet! Oni tě chytnají ty bomby, budu tě házet! Budu tě házet od spoda, ty popřím! Zudák, zudák, tak budeš to? Krasně, krásně Mašková uhlídila ten pokus o takedown. Přesně na to ji upozorňoval její roh. Opa, super, super. Sandra výborně vnímá trenéra Aležeška říká, který se snaží naznačit to, aby Sandra začínala od spoda, aby Kamila nechodila přes ty nohy do toho takedownu a bála se, že tam přijde nějaký úder. Řekl bych, že můžeme čekat pořádnou přestřelku teďka, protože Sandra ví, že prohrává a že musí vyhrát. Nádherný loket z otočky. Druhý, třetí. Tady by slušel ještě jeden z té pravý ruky. I tak se to dá udělat. Poslední tři minuty před náma. Sandra by měla si hlídat víc ty takedowny a přeboxovat ji natvrdo. Takedown byl velmi nepříjemný, protože Sandra Mašková se ji praštila trochu do hlavy o pletivo. Pozor, pozor, Sandra zkouší armbar. To jsou zajímavé situace v tomto utkání, opravdu těžko předvídat. To je opravdu nahoru dolů, jak říkáš, krásný zápas. Nádherně, a pojď nahoru. Ale vidět, že to vysiluje obě dvě a ještě máme půlku kola před sebou. Bezpečný takedown přes tu nohu, tam může zůstat koleno a vyvrátit se, ale zaplať vám se to zatím ještě nestalo z těch dvou takedownů přes nohu. Pět, velmi dobrá práce ze zad, dobře trefený upkick od Maškové. Minuta do konce tohoto zápasu, diváci v Foutu Areně se dobře baví. Je to skvělá podívaná, ale Mašková jde znovu na zem. Jenom vstane a už ji hodí. Zase vstane a zase ji hodí. Jak to říká Vimolo? Karma 30 vteřin celých na to, aby ukončila Kamilu, což samozřejmě nebude jednoduchý a troufám si tvrdit, že v tomto druhém mezinárodním zápase znova asi Česká republika nevyhraje. To pánu 10. Utkání končí. Dovali jsme opravdu pohledný zápas, možná zatím nejhezčí na této kartě.
Tak největší pohledově určitě. Zpětně ty lukty z otočky Sandry, zvedáky nakrátko, ale bohužel tuším, a další lukty, tuším, že ani tohle to nepomohlo. Kamala potvrdila to, nechci teda předbíhat, ale tuším, že podle mě to takhle dopadne. Dámy a pánové, máme za sebou pátý duel dnešního večera. Žena nadarmo je šampionkou. Ve váhové kategorii do 57 kg, zápas je vypsaný na 3x5 minut. To je ostatně její ultimátní cíl, dostat se do UFC. Myslím si, že má našlápnout to opravdu dobře. Dobře se na to kouká. V tomto zápase je velmi šikovná. Vítězí rozhodnutím bodových rozhodčí 2-1 na body. Modrý roh a Kamila Rivarola. Je to tak, jak jsem říkal, bohužel je to tak. Svoji druhou profesionální Kamila dominovala těma takedownama na zemi, ground control, fantastická. Ale kovou růk před Sandrou, třikrát pět minut. Sandra Mašková. Co s ní rvala, co to šlo. Kamila Rivarola. Ladies and gentlemen, I'm right next to the winner, Kamila. How's that feel to win the fight before this sold-out O2 Arena in Prague? Dámy a páni, pýtám sa, aké je to vyhrať pred vypredanou O2 Arenou? It's amazing. This is my first big show, and I'm really, really happy to be here. You're a great crowd. Thank you. I saw a couple times that you were in the winning position, and Sandra, she turned out and she tried to save that, and it really works. So what was your thoughts about that? Pýtam sa, že niekoľkokrát bola vo víťaznej pozícii a už to mala mať naozaj vyhraté, ale Sandra sa z toho naozaj stále vedela dostať. Aké boli jej myšlienky v tomto momente? For her sake, it was great that she reversed the position. Obviously, her Brazilian Jiu-Jitsu has paid off, so that was very good. Tak povedala, že naozaj už to niekoľkokrát mala na vyhratej fáze, ale Sandra je veľmi dobrá v Jiu-Jitsu, má veľmi dobrého trénera, no a tak sa jej podarilo to otočiť. V každom prípade, dámy a páni, dneska tu v O2 Arene v pravej vyhráva Kamila Rivarola! Thank you.